Počkej. Tak to pojďme dát. No. No. Zapasíš mikrofon? YouTuber Koro. No, já myslím, že zaplej celou dobu. Jo, je. Jo, je? Jo. Fakt? Řekli jsme to u mě video, proč jsme takový, jaký jsme? Já jsem přespaná, Adam je nevyspal. Já jsem nespal ani jednu hodinu, dámy a pánové. A já již spala 10. Ahoj všichni. Jsem unavený, jako 0 hodin spánku. Žádný plat, co já tady? Hej, Adame, vypadním. Po půl roce Adam něco natočil a už je z toho zase na půl roku vyřízený. Ahoj všichni! Čau všichni! Vítejte u dnešního videa. Po 2 letech tady mám tady tyhle ty dva. Adama, ne, Bětku a Adama. Vlastně oba jsou to pro vás nové tváře, protože Adam netočí. Ahoj. S Bětkou točíme po 2 letech. Ale tady můžete vidět, jak Bětka vyrostla po 2 letech. Stoupne. Dneska to jsou úkoly, které asi oni dva nebudou zvládat. Myslíš si, že dáš takový úkol, že je nezvládnem? Podle mě ne, tak jako... Už máš vymysleno něco? Jo. To je vzpomínka na minulé videa, kde jsme točili 7 sekund challenge a já tam vždycky brečela. Tady máte prostřih. Vidím, že brečíš. Já mě bylo líto, že... Co? Že třeba tady nebudu. A já zase přijedu. Let's go. Tak Bětuško, chceš začínat s těma tvýma vymyšlenýma otázkama, anebo... To začne Adam. To nic neví. Co mám dělat? Tak no a počkej, pokud... Mlč 2 hodiny. It was at this moment he knew. Rozdrčil jsem Bětku. My... Bětko, ne! Bětko. Mám říct ten trest nejdřív, co bude, když to neuděláte? No. Jo. Tak jo, donesete mi pití. Tak jo, váš úkol je do 7 sekund mi přinést pití. Sledem. Kámo! To počkej, ale tohle... Chápete, to je win-win, protože prostě buď to oni do 7 minut, do 7 sekund nestihnou. A už 7 sekund vypršlo tak 8krát. Každopádně takhle prostě já ty lidi, chápete, využívám. Takhle, propásli jste to no, tak 9krát. Já myslím, že jsi zapomněl, že počítáš. Jo, vlastně, já mám takový úkol pro Adama, ten ty nemusíš plnit. Do 7 sekund přines něco růžového. Raz, oba, dva, tři, čtyři, pět, šest. Sedm. Není. No, je to fialová, tak... Ale... Tam kousíčky. A kde je ta růžová, ten kousíček? To je fialová. Musíš mi najít telefon a dát hru na běžky. Yes! Dost dobrý! Za 7 sekund. Ne, jako trest. Dost dobrý, Bětko. Ne. Jo. No, tak dělej. A tak jako to z toho lidí mám kryt s delfínem. Že z toho lidí nebudou. No, to je jedno. Myslíš, že měli něco z tvýho napití se? Co děláme? Dal si nabít ten mobil? Dělej, hej, okamžitě. Neštvi mě. Běta, já tady nebudu hledat půl hodin tvůj telefon, chápeš to? A co já, když jsem půl hodiny hledal tvoji nabíječku? Jakou? Teď náhodou nevíš. Ne. Jemu se na mě furt něco nelíbí a přitom sám prostě nedokáže otočit ani výklopný displej. Že přes chvilku, mě na tobě nic neštve. No tak tady to vidíte. Mě na nervy nelezeš. Adame, musíš u nás Aničku jako vzít jí. Tak to radši ne. No. Co naopak? Tak jako. Co? No máš větší sílu než já. Na záda mě vem, pojď, dělej. Kámo. Jedna. Na záda ti skočím. Takže máme čas. Dva. Zpravím. Jedna. Dva. Já se bojím, nekam musíš se být srdy. Kámo, kam? No a jsem tam na sobě jenom taky. Jau, kámo! Au, tím páskem si mě zapěla. Počkej, je tu vidět?
No, tak já si to dám dolů, kdybychom náhodou ještě museli třeba skákat do bazénu. Aničko, do 7 sekund udělej 500 culík. 1, 2, 3, tak, musíš počítat 4, normálně. 1, 2, 3, 4, jo, 5. No to byla celý to, takový. Na půl. Já si taky takhle, no, tady trošku vlastně. Trošku. Vypadá víš, jak drive Michael Jackson, tak. Že jo? Sorry, jak je to vlní tak. Mně se nelíbí zase ty hlas. Jsem ostřehejte, napsem se vymíníte a pojďte přilepte. Do 7 sekund vyjmenujte 7 hudebních nástrojů. Raz, dva, co? Tři, ty jedeš první. Čtyři, tak klavír, bicí, saxofon, pět, klarinet, baskytara. Sedm. Teď ty. Hej, to já nevím. Dva. Klarinet, klavír, saxofon, flétna, basová kytara. Vy nedokážete vyjmenovat 7 nástrojů. Tak mně to bylo jasné, že si nespomenete, ale já chci teda z tý pití donést. Dáme! Teple. Či si stěžuje, vidíš to Pětko, co to přijelo za návštěvu? Furt lepší než ty. Co mám dělat za 7 sekund? Za 7 sekund a přeplát na druhou stranu? Jo. Tak pozor. Jsem na tom. A měla si přeplát na druhou stranu. Tam už jsem se taky dostala. A měla si jako vylez. Ne, to jsem neřekl, že ne. Tak já jdu ven, ale nevím jak. Drž to no. Spadla? Tohle jsme přesně chtěli udělat potom. Fuck! Tak jo, tak jdeme dotočit video, ne? I'm gonna kill you. Hello! Anička celá mokrá, protože se vykoupala. Tak Anička, za 7 sekund skočíš do bazénu. Ne, tak dej Bětku jenom. Já jsem spadla do bazénu, have some respect. Tak Bětko, do 7 sekund vyjmenuj... No tak to mi nepůjde. 4 hity. Díky, koho? Písničky. 4 slavné písničky. Tak jeď, 5, 3, Friends, Psycho Girls, nebo jak to bylo? Hoši, zapadu, Psycho. No. Taková ta Ariana Grande. No, jak se jmenuje ta písnička? Já nevím. Je to takhle. Já Ariana Grande neznám. Ariana Grande. No, dál. Já mám nápad. Jdeme do bazénu, natočíme tam druhou část. Takže za chvilku v bazénu. Hej, já si dávám úkol sama sobě. 7 sekund na to, že se udržím na tom 7 sekund. Tak jo, 3, 2, 1, 5. Všechno, doufám, že se vám to líbilo. Dejte lajky, odběry, koukněte na naše druhý video. A 3, 2, 1. Wow, such a jump. No nic, tak to je vše, tak čau.